Ježíši Maria, dobrý den. Já jsem tak ráda, že vás vidím. Já jsem tak strašně ráda, že vás vidím. Půjdeme se podívat do lesa. Do Hermanic. Spolu s okurkovou sezónou přichází v těchto měsících také sezóna houbová. Ne každý však má to štěstí, aby v lese našel to, co v lese opravdu hledá. Třeba houby v lese. Obyčejný nákup oblíbené potraviny však nemůže opravdového houbaře uspokojit. Řešením by mohly být takzvané houbové školky. První vlaštovkou na nově vzniklém houbovém trhu je první houbová akciová společnost z Hermanic. No, naše firma je tu hlavně proto, aby vyplnila prázdné místo na trhu s houbami. Až doposud si zákazník mohl houby pořídit v obchodě sterilované nebo sušené či jinak upravené, a nebo u různých těch prodejců u silnic. Tohle ovšem takovýhle nákup opravdového houbaře nemůže uspokojit. Správný houbař si houbu musí sám vyhledat, identifikovat, odnést domů a tam teprve zpracovat, ať už ve formě smaženice, houbovky či jiného pokrmu. A co vy tady máte na starosti? No, takže já jsem tady vlastně takovej hlavní sázeč, jo, hlídáč a taky, dalo by se říct, údržbář. Oni mě vždycky jako po ránu dovezou ty houby, jo, já je převezmu, ten papír podepíšu a teď já ty houby vemu a zasadím je do toho lesa, jo. A když najdu nějaký bordel nebo něco takového, tak to prostě vemu a odnesu z recyklu, jo, prostě takhle. A co ty houby, co rostou samovolně v tom lese, přirozeně, přirozeným způsobem, co s nimi se děje? No, tak... Že jo, no tak ty tam nechám. Co prostě, co les dá, to tam nechám. Když tam vyroste, že jo, to abych ještě trhal borůvky, ne? To, je... no. To nákupní centrum bude umístěné takhle po obou stranách silnice, podobně jako bývají čerpací stanice. Samotný nákup bude vypadat tak, že zákazník přijede, auto si odstaví na parkovišti, to bude tady a tamhle. Vezme si košík na houby a bude pokračovat tady do těch lesních prostor. Ty v tom lese budou vybetonované cestičky samozřejmě, aby se s tím košíkem dalo normálně jezdit. Nemůže se ale stát, že by se nějaký zákazník ztratil v lese? No tak to se prakticky stát nemůže, protože všude budou viditelně umístěné cedule. Takže zákazník začne tady na kraji u lišek, bude pokračovat tamhle dozadu k hlavnímu sektoru hřibu a když se uctne u bedel, tak ví, že je prakticky u pokladny. Ty pokladny, těch bude dohromady 8, respektive na každé straně 8. A dále máme pro zákazníky připravený motorest, kde mohou přespat, případně si nalezené houby upravit. A pro děti tu budeme mít dětský koutek. Dobrý den, promiňte, mohu se vás jenom zeptat, co zde pohledáváte? No, já jsem přijela z Prahy a na houby. Mě přítel včera zmystifikoval a ono je otevřeno až zítra. No takže já tady budu muset asi někde jako přespat. No, třeba někde tam tady v tom motorestu, jo. A zítra tam přespím, protože tam je zítra otevřeno až totiž, no. A tak jako je to tady fajn, jo, prostě ta příroda a tak. A teda jako bez plného košíku, já jako nepojedu do Prahy zpátky, jo. A co připravuje vaše společnost do budoucna? No tak do budoucna připravujeme rozšíření nabídky našeho sortimentu na maliny, ostružiny, jahody, zajíce a jiné lesní plodiny. Zajímalo by mě ještě, proč jste vybrali tuto lokalitu poblíž polských hranic? No tak je to hlavně proto, že v Polsku jsou houby o poznání dražší, takže my tímto vlastně počítáme i se zákazníky z Polska. Já se musím přiznat, že jste nás zastihli tak trošku v nervózní náladě, protože se tady všichni připravujeme na zítřejší slavnostní otevření našeho nákupního centra a tímto bych chtěl vlastně i pozvat i diváky vaší regionální televize Genus na zítřejší slavnostní zahájení. Takže jak vidíte, houbaři se mají určitě nač těšit. Felix Slídil, krátké a úderné noviny.
Takže to už je pro dnešek všechno, ale než úplně skončíme, chtěla bych ještě poděkovat malé Andrejce Šlechtové z Liberce za tento krásný obrázek, který mi nakreslila. Děkuji. Naschledanou.